Hně rybičky. Jo, tenhle je pořádný. Ježiši, a mě jde sežrát, holky. Ahoj. Ty, jak se o mě otřel. A další. To je slizounek. Have a seat. All your family. Ježiš Maria. Já mám sestru kouřit. Ty říkala, že si můžeš sednout. A bude jako Lovrý, ty tady kouří. Já mám sestru kouřit. Dvoumetrovej, no. Hele, za tebou, bacha. Laura, jdeš Laura. Look. Нати гледай ти, а не ти тет наши сто на просто. Ва няма да го видиш никъде нати. Thank you.
Delfínci. Všude jsou delfínci. Hezky. To byl jump. Tak jak se ti líbili delfínci? Všude byli, ve vodě jsem tam. To je pravda. Krásný to bylo. To je úplně, to jsem si přála, to je splněnej sen. Jdeme na té vlně, ne?